tomu videu říct, pokračuju dál, protože mi to nedá, přemýšlel jsem na to do teďka a přemýšlím na to pořád. Nejde mi to do hlavy, jak si to furt prohlížím to video, že to opravdu bylo politický, jo? Protože všimněte se, každý na tom videu, jak oni ho ze začátku zatáhli dovnitř, jo, ono kopne do hrudníku a pak 5 gáčů ho budou na zemi obživovat, aby oživil, jo, a přitom tam je jasně vidět, že mu zakrývají tělo, aby nebyl ten kluk vidět, jednou rukou ho škrtí, druhou rukou ho bije, to není žádná masáž se dává úplně jiná. Nejak oni to udělali, oni všichni 5 věděli, že mu tam vezmou život, jo, protože kdyby on byl bezvědomý, tak by nereagoval na každý úder, řval tam, jo, a oni věděli všichni 5, že ho tam zabijí. A všimněte si na to video, jak on tam poslední zvuk vydává a on se už pomalu a jistě ruce dává na stůl, zvedá se a říká záchranku. A policajt už ho tam začíná oživovat a ten třetí se k tomu směje a tam ti, co stali, dělali jako ženic kolem těch stolů, tak chcete mi říct, že on mu kopne do hrudníku a pak Češi, všichni 5 budou na kolenách klečet a budou ho oživovat, ne? Když to je jasný, tam všechno vidět, ale že oni věděli dopředu, že ho tam zabijou, protože kdyby se tomu klukovi povedlo utíct ven, tak dneska by byl naživu. Oni ho zatáhli dovnitř, tak ho zakryli to tělo, že ten kluk nejde vidět. Vůbec. A vám chci říct, že tady to, co oni furt dělají z generace na generace, s Romákama nebo Ciganama, to je jedno. Já říkám pořád, už je to starý, už by měli na to zapomenout ty český svině, že když bude špatný Cigan, ať ho potrestaj, když bude špatný gáčo, ať ho potrestaj, nekoukaj na barvu pleti, do prtníka je jiná doba, už by se měli spamatovat, jo? Já neházím nikoho do pytle, neřídím se podle toho, jakou mají barvu pleti nebo tohleto. Já se řídím podle toho, jak je ten člověk vychovaný, co sobě má, jaký má chování. Podle toho, on jak živa, takhle to chtěl Bůh i Ježíš a všichni. A on jenom přidá, potrestaje všechny. To je konec, protože já začínám mluvit už nesmysly. Děkuju vám.